právě našli. Ano. Ani jsou taky lidé. To je park tohle. Mm. Našli jsme mini bobry. Nutrie. Si pamatuju, že tady měli kóny a ty jsou tady dvě, ty jo. Kvůli utíká. A druhý jde za ním. Oni se jenom přelokovali. Je. Budou fajtit. Ne, nevypadáme s friendly. Plavě. Nechce vajdět. No a jedou. A jedou. No. Tak jsme viděli nutrie. Přesně takhle jsem měl. Přesně takhle jsem jídlil, chodně na ní. Hej, on fakt na něj útočí, ale... Kamka, jak to děcku chce uplavat. Co potopil na ní? Kamka, máš to na kamenu. Proč ho honí? Podívej se na ně. Prostě pracovička. Ne, počkej. Koukej. Je. On ho vždycky zmaté tak. On se vynoří někde za... Je. Tak on mu uplavuje, že jo? Velká nutrie, jo. Ale jde na kachnu. Ten se nebojí nikoho. Teďka hledá... Hledá svůj enemy. Hledá kořist. Teď se útočí na tebe. Je. Bude fajtit vůbec, ne? Je, on je fakt jako velký už. Tak už jsem se že najde to? Ne. Čucha to. Jako bych, že spíš asi ne. Našel to. On to má. No, to jsi žel jak jednou půl. Typu. Pojď mi něco. Adlaba. Ježiš, už dojelo aj děcko. Už se ho nebojí. Kde máš mamu? Nebo ty jsi mamu? A tamhle vylezlo další. Říkám ti, že on má. Podle mě oni to mají tak nějak všude. Počkej, fajty? No bylo podle mě. No už ti nedám, už jsem měl velké. Kouká. Ale, budu ho mydlit? Jdi na to, hladový. Je. A pak. Hala, bude útočit zase. Ten je ten dlabé. Tamhle plave další. Ty vole, no. Jak to se on je úplně funny, ale. Kam jdeš, vole? No, on se schoval radši. Dáme pánové zajat. Je tady. No a tady je všechno v tomhle parku. Kam utíkáš, vole, debile? Ale jak rychlej, že? No to je úplně hrozný. Dáme pánové, narazili jsme na hnízdo zajíců. Jeden, druhý, třetí ten vždycky utekl. Ahoj kamoš. Jak se máš, bejku? A on je tak roztomilej. Na koupi na mě. No, jdem. Tak utíká.
A už utíkám za nima. Ve Svítku jsou jako živější. Tohle je úplný ghost town. Tady absolutně nikdo není. Ale absolutně. Ahoj. Ahoj. Čau. A pojďte vám. Kam se zdeš? No jo. A pojďte, jdem.